Co uvidíte u mého nového videa a dneska vám chci ukázat moji strašilku australskou. Latinský název je Extatus metiaratum. A mám čtyři. Dvě takhle větší a dvě tak ve druhém třetím svleku. Já tady ukážu tady tu jednu. To už by měla být dospělá. Možná, že ještě jeden svlek. Je nádherná. Je to teda lišejníková forma. A ty dvě malý mám jako normální hnědou. A je zajímavé, že samičky nepotřebují samečka na oplodnění. To se páří partogeneticky. A vlastně když se spáří se samičkem, tak se vylíhnou i samičky, i samičkové, a když se nespáří se samičkem, když se oplodní sama, tak to budou jenom samičky. Jejich nejoblíbenější potrava je, no zatím teda co je nejlepší v chovech, nebo co se jim nejčastěji dává, jsou maliníky a ostružníky, jim dává maliník. A samičky nelétají, nemají křídla, ale samečci létají. Musím, jestli si chcete to, jakoby, jestli chcete chovat, tak musíte počítat s tím, že hrozně moc jedí. Takže byste měli mít hodně maliníku nebo stružníku. Vlastně jako malé se maskují za australské mravence, protože jinak jakoby nemůžou, nemají jako žádnou obranu. A ty australské mravence jsou docela nebezpečný, nebo ne nebezpečný, a docela hodně bolí, když vás kousnou. Vlastně dospělí samičky, nebo to dělají všichni, vlastně když, jak tady mají ty bodlinky na těch nohožičkách zadních, no to je i předních, na předních to nemají tak hodně, ale spíš na těch zadních, vlastně oni vás můžou tady v tom takhle vás můžou sevřít a to pak docela bolí. Ale ne zas tak hodně. Tady to teda je moje lišejníková a začíná už pomalu žloutnout, takže já vám ukážu na světle, jak to tak nějak vypadá. Tak teď ji asi snad vidíte lépe. Vidíte, je taková dožluta. Tak. Tak. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo a čau.